Portál proti prout, kontrarevoluční magazín Petra Hajka dne 30.11.2021 zveřejnil článek s názvem Obrysy temných struktur serešovské vládní sestavy. Německý bankéř, solární baron a místopředseda Stan Michalik je silné kafe i na fialu, které další přízraky vyplují z temnot v uvozovkách hlubokého státu, jenž se derek moci. Autor článku Pavel Kopecký se zamýšlí nad kauzou místo předsedy stan, která ukazuje, z jakého personálního zázemí čerpá nastupující pětikoaliční vláda. Kážou vodu a pijí víno. Ještě se ani bruselská vládní pětka neujala moci a už vidíme obrysy struktur, které s ní do vládních křesel míří. Naivní voliči, masírované kavárenskou propagandou, přesvědčovali o tom, že budou postupovat ke světlým zítřkům bez postraných úmyslů. Kauza Věslava Michalika, který byl nakonec na poslední chvíli donucen vzdát se prestižního postu ministra hospodářství, však mimořádně ilustrativně ukazuje, s kým máme tu čest. Bývalý bankéř, výkonný ředitel a člen představenstva Německé banky a místopředseda stan, kterého za odměnu Rakušanovo v uvozovkách Hnutí čistých nominovalo do čela jednoho z nejdůležitějších vládních rezortů, je dobrým studijním materiálem globalistických struktur zakotvených u nás. Jako pod drobnohledem u něj vidíme, kam vedou nitky domácí páté kolony. Biznismen a dlouholetý starosta Dolních Břežan se stal po krajských volbách náměstkem středočeské hejtmanky za stan Petry Peckové. Po titulek Výhodné půjčky. Už v roce 2010 byl Michalik vyšetřován pro podezření z daňového úniku během transakce z roku 2006 mezi poradenskou firmou CAIB, kde tehdy působil a bankou ČSOB. Policie vyšetřovala podezření z neoprávněného snížení základu daně během vyúčtování poradenský služeb pro ČSOB, při kterém měla být způsobena škoda ve výši nejméně 50 milionů korun. Vyšetřování bylo nakonec zastaveno, protože policie nezískala k transakcím potřebné dokumenty z Holandska. Kvůli tomu byl nakonec v tichosti stažen i z volební kandidátky TOP 09. Firmy spojené s rodinou Michalikových si vypůjčily nejméně 4,6 milionů eur přes anonymní kyperskou firmu Laufield Investments. Většinu získala firma Solar Area, ve které měl Michalik poloviční podíl. Menší část získala ceřiná firma Dark Sky, působící v dolních břežanech, kde je Michalik starostou a jeho žena je uvedena jako kontaktní osoba firmy pro uzavírání nájemních smluv. Veřejnost se s úžasem v poslední době dozvídala, že firmy spojené s ním a jeho manželkou inkasovaly mezi lety 2010 a 2017 celkově téměř 100 milionů korun jako výhodné půjčky právě od kyperské společnosti Laufield. Ta má neprůhlednou vlastnickou strukturu. Přitom stan patřil k největším kritikům Babišových podnikatelských aktivit, které se jakkoliv dotýkaly daňových rájů, Zvláště Kypr byl v této souvislosti zmiňován jako temné území, kde se perou peníze z organizovaného zločinu. Přitom účelová půjčka, propraná přes Kypr, kterou si ve skutečnosti sama sobě přidělila přes další firmy, jeho manželka, byla jen pověstnou špičkou ledovce. Jak vyšlo dále na najevo, Michalik má podíl v investičním foldu. Valour, do kterého před vstupem do komunální politiky vložil svůj majetek mimo jiné solární elektrárny Solar Area a Rodvínov Solar Energy. Výnosy Valouru tedy závisí na prosperitě solárního biznesu. A tady se kruh uzavírá. Státem dotované soláry prosazované pomocí dotací od Evropské unie, které jsou jednou z částí tzv. Green Dealu, který nám stejně jako dalším evropským státům brusel nadiktoval, nejsou jen snahou zachránit planetu před nebezpečnými emisemi a globálním oteplováním. Nejzelenější z energií, jak je nám dnes a denně předhazována, je ale především skvělým biznisem pro všechny zainteresované. Představa, že si bude ministr přidělovat dotace na své solární podnikání, zaskočila i rodící se fialovou vládu o tom, že Rakušan, předseda stan, lhal, že do té doby o Michalikových temných transakcích nevěděl a když vyšla jeho lešná světlo boží už ani necek, ani nemluvě. Potitulek Součást Deep State Takhle přímočarý lobbying, odměněný jedním z nejdůležitějších postů ve vládě, neprovozovala ani babišova technokratická klika, ač na evropských dotacích také významně profitovala. Díky premiérovu agrobiznesu, štědře dotovanému bruselským politbirem z kapes evropských a našich daňových poplatníků. Nová aristokracie, které je Michalik součástí, má vše dobře vymyšleno. Své podnikání přizpůsobila moderním trendům. Solární baroni, ke kterým Michalik patří, rychle pochopili, že solární biznis, stejně jako elektromobilita, patří k hájeným druhům podnikání, které, i když přinášejí zvýšené náklady pro občany a v normální tržní ekonomice by rychle zkrachovaly, se díky státní a bruselské podpoře stávají zlatým dolem postaveným na našich stále se tenčících peněženkách. Zde má možná původ veškerá láska a obdiv Evropské unii a celé globalistické struktuře, která ovládla současný západní svět. Ve skutečnosti jde jen o poslušnost vůči vládnoucí hierarchii, která se svým věrným, pokud ochotně plní globální zadání, odměňuje nejen pohádkovými zisky na úkor občanů, ale rovněž i vládními posty, kde mohou svůj biznis ještě posílit. Na vliv Deep State, tedy hlubokého státu, Jehož je Michalik součástí a který tvoří organizační bázi nové globalistické aristokracie, upozornil už v roce 2014 dlouholetý zaměstnanec amerického kongresu Mike Lovgren ve své knize. Podrobně popsal, jak struktury tvořené vybranými politiky, finančníky, úředníky, souci, členy tajných služeb a představiteli korporací a médií. Vytvářejí skrytá mocenská centra, umožňující prosazování globalistické agendy na západě. Minulý týden o této problematice promluvil v rozhovoru s předsedou Asociace nezávislých médií Stanislavem Novotným i známý americký novinář, politický analytik a komentátor působící v České republice Erik Best. Podle něho tvoří základ tohoto hlubokého státu v dnešní době především bankéři. Kteří zneužívají státní instituce ke svým soukromým zájmům. Na neštěstí pro Michalika bylo jeho postavení po odhalení části jeho biznesu pražskou kavárnou vyhodnoceno jako rizikové, neboť právě jeho případ dobře ukazuje, s jakými piráty máme v případě nastupující vlády Bruselské pětky co do činění. Solární baron a zkušená developerka jsou přímo učebnicovým příkladem nové aristokracie, jejíž vláda nyní nastupuje. A to jsme se ještě zdaleka nedozvěděli vše o tajemném biznisu firmy Lowfield a fondu Valour, který stojí za významnými sponzory Stan, jakými manželský pár Michalikových je. Právě na této kauze můžeme jako pod zvětšovacím sklem vidět části struktur nové moci, která do posud působila v přítmí a s nástupem fialové vlády vystupují její kontury částečně na povrch. To, co se v tomto případě objevilo v záři reflektoru, bylo zřejmě moc bíjící do očí, proto se soudruzy dohodli, že bude lepší ho rychle ze světela raději stáhnout, než aby s ním v závěsu vypluli z temnot v uvozovkách hlubokého státu ještě větší přízraky, které se v těchto kalných vodách pohybují. Kdo bude další? To je otázka na konci článku.